Tak, měl by být Domina bot aktivní, čere, takže jdeme zkusit novou hru a uvidíme. Tak, slunce zapadá v krásným římským impériu, rebelové, bla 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 bla. Tak, ok, dobře. Jak se to kurva hraje? Jo, takže my můžeme, no vidíme prostě příležitost, že bychom mohli mít gladiátory, že je zase chuť na ty brutální zápasy. Takže, tohle je marketplace, tady můžeme, máme víno, jídlo, vodu a prachy. OK, takže jak to funguje? Wow, počkat. To mě automaticky vybírá. 1v1, hostuje to magistrate. Dostaneme 450 goldů, 20 vína, 3 vole bicáky, OK. Dobře. Kdo tam je? Tam je spaceman. Dobrý, OK, jako je tady spaceman, tak to dostane přes píču, ty vole. Takže počkej, moment, ten je proti mně, spaceman je proti mně, jo? OK, vezmu gladiátora. A tohle asi. Je to 1v1, že jo? Jsou dovolený, jo, je dovolený jenom jeden, tady to je dole. Tak, OK, spacemane, uvidíme, vole, uvidíme. Já mám štít, co má spaceman? Má štít, co to kurva má za motiku, vole? Jak se to ovládá, do piče? Vole, to se nedá ovládat. Co to je? No to bojuje samo, vole. Myslím, že budu moc já fightit. Ty vole, spacemane, ty slabý kokot, ty vole. Ještě nemáš vyzkoumaný ovládání gladiátorů? Jo, aha! OK, dobře, nejdřív je auto battle. Čere, spaceman, rip AF. Argilose, Revana a Vecka. Yes! Revané, seš můj otrok. Vidím tě v chatu, teď seš můj otrok, rozumíš tomu? Tak, tohle byl tutoriál, no jo, no. Tak, a nevím, kdy tady jsou nějaký ty rozhodnutí. Co to je, starý cápek přišel, představuje se, jsem magistrát, OK, byl jsem docela překvapený z té hry včera. Tvůj otec byl dobrý muž, OK. Takže, temperament, můžeme ho podplatit vínem, koupit od něj otroky, jako třeba CT Polaris nebo Lord Geton. Ty volej. Můžeme dát exibiční zápas proti Jajamaru. Já nechci dělat exibiční zápas, ale. No, můžu to. Já nevím, jestli to jde vrátit, ej, teďko už. Mind control, not research, no, jasný. Tak já někoho vyberu, tadyhle ten dostal přes píču. Tadyhle to jsou otroci, to je mi k hovnu, dáme tadyhle toho. Tak. Vagelius versus Jajamaru, doufám, že to zandáš. Doufám, že Jajamaru chcípne. Ale můžeme se jenom dívat zatím, nemůžu to ovládat, ej. Oh, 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 oh! Jajamaru vypadá to, že prohrává. Oh. Get wrecked, boji. Ty vole, defense training, temperature, teda ne temperature, vole. Tak, OK, takže. Gladiátor patronage. Koupit gladiátory. To tady můžeme přímo. Freemanovec, to nechci koupit, ty vole, na ní seru. Máš unsub? Sorry, Jajamaru, já nemůžu za to, že jsi slabý kokot. Tak. Ježiši. Kde je ten mind? Kde je to mind control? Tady je mind control. Jo, už to vidím.
Takže dáme humility, že můžeme kdykoliv surrendnout. Do prdele, vole. Co jsem to udělal? Aha, ono to nalítlo už rovno do dalšího souboje. Okej. Okay. Kdo je proti mně? Fíre! Ty skurvenej zrádče, vole! Dobře, tohle je můj jediný bojovník. Tak jo, Argilos versus Fear. To je, vole, to je souboj, na který jsem se kurva těšil. Kámo, ale mám pocit, že Fear, ty vole, ty pičo, co ti jebe? Co ti zajebalo? Tej kokot, on se tam sekl, vole. Oh! Argilos je v píči. To se mi nelíbí tohle sto, ty vole. Kamo, co ti jebe? Fear je OP jak svině. Tak, každopádně. No, výborně, už vyzkoumal to. Dá se někde pauznout čas, či ne? Jo, pauznutý, výborně. Tak. Mind control, to je přesně to, co chci teďko zkoumat. Já musím nějak... Jo, takhle, aha. Spokojený, healovat je za prachy. Já musím svoje gladiátory léčit, takže tadyhle co můžem healnout. Tadyhle taky. A můžeme ho i trénovat. Vytrénujeme si... Vagelius je můj champ. Ne, počkat. Aha. Můžeme ho dokonce... Já můžu dokonce i zabít, anebo... mu dát svobodu, anebo ho prodat. Chceš nějakou odměnu? Dostaneš odměnu, vole. Ty, ten je najednou nadšenej, ten je úplně... Oh, fuck yeah! Vše healnutej? Tak. City Marketplace. Co můžeme koupit? Jo, tady můžeme koupit jídlo a tohle a prodávat toto. Hire employees. Gladiator healing, jo, to potřebujeme najmout. Architekt, upgradey. Ty, já nevím, koho ještě koupíme. Najmeme je všechny, ve. Obětiny pro bohy. Tak, nechceme nikoho koupit. Já koupím výbavu na ně. Počkej, musím nejdřív vybrat, tak ty budeš, co to kurva? Aha. Takže takhle ti jako koupím, vole, takhle ti koupím nějaký šťavnatý armor. Gladius. Jo, dobře, dobře, najednou jsou oblečený. Hej, trénuje, vole. Okay, jdeme na nějaký fight. Tadyhle je research tý mind control. Tak. Agility 2, výborně. Weapon training. Trénujte, zmrdi. Tadyhle ten se teda léčí. Tady taky. Tenhle ten researchuje. Murmilo má dva meče. Jo, ještě štít jsem mu nekoupil. Tak. Uděláme tady ultimátního válečníka, hej, z tebe. Dej u trenéra auto healing. Jo, jdu na to. Počkej, moment. Automatic gladiator training. Kde je auto healing? U medika musí být auto healing, ne? Auto healing, jo, mám to. Co tam jede, vole, sílu? Jen trénujte, parchanti, jen trénujte, vole. O, kurva, už jeden. 1v1. Proti... ZASRANÝ CARTMAN! Kamo, ale kdo mi bude dávat donate, když umřu? Hej, co, kamo, když umřu?
Teda když zabiju Cartmana, to nemůžu udělat, to je, kdybych zabil Sage. Ok, dobře, musíme proti němu dát... Musíme proti němu dát Mavortiuse. 1v1. Tak jo, dobře. Přijímám podmínky souboje. Cartman má víc životů. Proč jsem připoutanej? Co to je? To není fér tohle. To není kurva fér? To si děláš prdel, ne? Jakej skem? Jakej skem? Tak adios, ty vole, Cartman má ban okamžitě. Hej, to zvon normálně, on podmajznul je, abych já byl na, já mám celou dobu svýho bojovníka na řetězu, ty vole. Cartman si to zase zaplatil, vole. Tak tohle, to se mi vůbec kurva nelíbí, takovýhle taktiky. Podplacený souboj jak svině. Co to bylo, vole? Takový některý souboje jsou, máš to tam pak v podmínkách zápasu? Kurva, dobře, asi bych si je měl začít číst, ty vole. Dobře, Vecko je teďko jediný, kdo mi za něco stojí tady, takže potřebuju... Musím ale pořádně nabůstit teďko. Potřebuji nějakou pořádnou zbraň, ty vole. Ou, to stálo kilo. Tadyhle, s tímhle nemůžu to, s tímhle nemůžu kurva prohrát. Mám trénovat meditaci. Ukáž. Meditace. Co dělá meditace? Jo, takhle. Jo, že to dává damage u AIček. Tak. Movement speed, attack damage. Meditace je mega důležitá. Domina bot nefunguje, kdyby jo, jak by tam bylo vždy hlasování o tom, jestli přežije. No a koukám na to, no. Tak, tady můžeme teda kupovat tohle. Tyhle, nám za chvíli dojde voda. Musíme kopit vodu. A trošku jídla ještě, ve. A trošku vína. Já za chvíli promrdám, ty vole, já za chvíli promrdám všechny. Kdo to je? Most dank soul? Ok, dobře, tak jo. Obstacles none. Surrender je povolený. Jo, to je pravda, ty vole, já jsem měl surrendnout. Tak, počkat. Vecko je jako jediný můj vybůstěný gladiátor, tak pojď, vole. Proti holcem. Ow, ow, ow! Ty vole, já vyhrál jsem otroka černýho, jmenuje se Kalach. Kamo, černý Kalach, ty vole, tak to je bomba. 115 coinů, tak to mám rád. I am Kalach, to je super Kalachu. To je fakt super. Tak, trénujeme meditaci, Yoshi. Wow. Co to? Dominabot? Dominabot něco píše, čere. Takže... někdo, prej, omylem zanesl nějaký velmi drahý víno, který bylo zamýšlený pro tvýho protivníka. Máme mu říct, že má špatnýho. Máme si to víno vzít. Dát to magistrátovi jako dárek, anebo to dát legit. O, čere, my ho ukradneme, to víno, vy ho chcete ukrást? Vy skurvy syni. Ty vole, já mám ale plno vína, čere, proč ho kradete, ty vole, měli jsme ho radši někomu dát, ty jo, aby jsme získali, ty ten šťavnatý cash a ty kontakty, jo. Takže tohle? Ok, jako. Jej! Výborně. Víno zdarma. Nice.
máme vytré, už máme, ohaleme se. Už můžeme kontrolovat, už můžeme ovládat toho. Ok, vždycky běhaj a chtějí za to mít staminy, tady je auto heal, takže jsou v pohodě. Dej si autotrénink, jinak z toho klikání zblbneš. Počkej, jak se dává autotrénink? Jo, jasný, jo. Takže to, co vyberu, to, co vždycky vyberu, tak oni to trénují automaticky, už to vidím. Ok, parádička. Ale do prdele, teď jdeme proti dvou, o kurva. O kurva. Lone Wolf Dave a umrlec. Do píči vole, teď mi nakopou prdel. Ty vole, subs mi nakopou prdel. A počkej, ještě máme... Ne, dobrý, my máme dva gladiátory. Fú, ještě že tak, ty píčo, 2v2. Máme Vecka a Vagiliuse. Hej, jestli mě zklamete, tak dostáváte ban, vole. Jestli tohle z toho, jestli mi tyhle zápas prohrajete, máte ban, ok? A jednoho chci konečně ovládat, už hlavně. Nech si vyberu, koho budu ovládat. Počkám, moment, my jsme zase na řetězu. Fuck yeah, boy. To je ono. Yes, získal jsem goly a hajda zdarma. Tak. Získal jsem goly a hajda zdarma. Já musím vybrat nějaký klasy a hlavně Medicus musí pohýlovat. Tohle to jsou ještě jako bonusy, které můžu vyzkoumat. Jo, jakože třeba vyzkoumat umývání rukou, tak to je bomba. Tak, kolik máme? 886, co? Proč nemůžu mít jenom tadyhle z toho jednoho, hej? To je ten poria, ne, to nepotřebujeme. Možná bychom ho mohli trošičku... koupit nějaký otroky, jsou tam nějaký dobrý? Fine, tebe nechci, vole, Fine. Sorry. Ty vybíráš dobrý songy, ale... Ty vybíráš dobrý songy, ale... Gladiátor budeš určitě na hovno. V těch podmínkách dáš pick gladiator. To máš v nastavení před fightem. Jo, ok, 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 ok. Co dělá agent? Agent ukradne někomu armor. Tak, trénujte hoši, trénujte. Ty, ale on když teďko bude researchovat, tak tadyhle ten nebude doléčený. Musíme zahýlit za prachy. 85%. Možná tady brzo bude, že? Tak. Hele, dáme ti tady takhle prachy, ať jsi happy. Vecko z Islandie. Ty ještě nic lepšího nemůžu hodit. Tak. Ty vole, máš, hej, máš koženou sukni. To je docela dobrý, ne? Ne, nedám ti rozhodně svobodu a neprodám tě, sorry, jsi můj nejcennější otrok momentálně. Viktore, šance je 1:200, že padne. No jo, no, je tady teď asi 200 aktivních subů, jak jsme viděli podle hlasování. Viktor. Čili, kde poznám, že... Že budu mít toho, že ho budu mít na řetězu. Tak, počkat. Beru si Vecka. OK. Tak, a chci mít tadyhle z toho na mind control, takže budu já bojovat. Máš posílat do bitvy gladiátory, co mají meditaci nad 100? A píču. Teď ho ovládáme já sám, takže to zandám. Co to ty vole, Viktore? Tohle není Call of Duty, Viktore. Takhle na tebe, vole. Ty vole, já mám Vetku jako otroka. Tak se mi to líbí. Tak, I am Vetka, to je super. Max HPčka. Ten to ještě furt tady zkoumá, ten dělá weapon training.
Málo se vyspal, ty vole.